Připravila jsem pro vás relaxaci s použitím klidového bodu. Položte se na záda na podložku a pod hlavu si vložte svůj vyrobený klidový bod. Klidový bod byste měli mít ve spodní části hlavy pod spodinou lebeční. Dejte si prosím pozor, aby vám nesklouzl až na šíji, respektive na krk. Správnost položení klidového bodu můžeme ověřit tak, že sjedeme svými prsty dolů přes uši směrem k zemi a právě tam byste měli svými prsty na klidový bod narazit. Hlava by tak měla být příjemně položená v prodloužení páteře. Brada není vystrčená ani nahoru ke stropu, ani neklesá dolů ke krku. Můžete teď hlavou i tělem ještě mírně zahýbat a ujistěte se, že se vám leží příjemně. Tato pomůcka, tedy spouštěč klidového bodu, dokáže dočasně zastavit mozkomíšní mok ve čtvrté mozkové komoře a tím dochází k zahájení celkové relaxace organismu. Úlohu nervového systému pak přebírá parasympatikus, který je zodpovědný právě za odpočinek, relaxaci a zklidnění. Nyní, pokud se vám opravdu leží příjemně, tak už si vstupte do pocitů svého těla a uvědomte si, jak se vaše tělo nyní cítí. A vnímejte, jak se mu leží na podložce. Zkuste nyní celé vaše tělo zcela přivést do napětí. Zatněte všechny svaly svého těla od konečků prstů na nohou až po obličej a pak uvolněte. Zopakujte ještě dvakrát. Napětí a uvolni. Napětí a uvolň. Pro větší prožitek uvolnění můžete ještě ve výdechu vyslovit slabiku. Tím velmi pomalinku nechejte odejít zbytkové napětí. A zopakujte ještě jednou ve výdechu. Přejděte nyní pozorností ke svému dechu. Buďte s ním na chvíli ve spojení a vnímejte, že tělo samo dýchá. Vložte za každý nádech malou dechovou pauzu neboli zádrž. Říkáme tomu do rozplynutí nádechu. A stejně tak i po výdechu zadržte váš dech. Je to jakési do rozplynutí výdechu.
těchto kratičkých zádržích si můžete uvědomit, že vaše mysl neprodukuje žádnou myšlenku. Mysl úplně stichne. A vy vnímáte naprostý klid bez myšlenek v každém dechovém dorozplynutí. Během dnešní relaxace budeme postupně otvírat brány marmových bodů, aby se naše tělo postupně propojilo s prostorem a my jsme pocítili absolutní klid a svobodu. Přejděte nyní pozorností ke svému levému kotníku. Vstupte do prostoru levého kotníku a otevřete bránu tohoto marmového bodu. Zkuste si opravdu vejít do pocitu otevírání brány. Můžete vnímat, jak se toto místo propojuje s prostorem okolo vás a veškerá stará a stagnující energie z levého kotníku odchází pryč. Dovolte jí to. Úplně se vzdejte staré energie ve svém levém kotníku. Dále přejdeme pozorností k pravému kotníku. Najděte bránu tohoto marmového bodu a otevřete ji. I teď můžete procítit, jak se toto místo propojuje s prostorem a odchází stará nepotřebná energie. Stačí jen záměr a vše už se děje samo. Nejlepší je tento záměr podpořit pocitem a prožitkem ve vašem těle. Vnímejte, jak skrze vaše kotníky začínají proudit malé pramínky dechu života a ty pomalu přitékají do vašich lýtek a stoupají až do výše vašich kolen. Přistupte proto prosím svou pozorností do svého levého kolene a otevřete zde bránu marmového bodu a opět nechte toto místo napojit na prostor. Vzdejte se staré energie a dovolte, aby do vašeho levého kolene přitekla nová energie z pramínku dechu života. Dále přejděte k pravému koleni a také zde otevřete bránu marmového bodu. I v tomto místě vnímejte, jak odchází vše staré a nepotřebné. A pravé koleno se napojuje na okolní prostor. Pramínek svěžího dechu života stoupá
a vlévá se z pravého lýtka i zde do prostoru pravého kolena. Abychom mohli nechat dech života stoupat stále výše, přejděte nyní pozorností k levému kyčelnímu kloubu a velmi pomalu, citlivě otevřte velkou bránu tohoto marmového bodu. Vzdejte se staré a nepotřebné energie. Napojte toto místo na prostor. Dále otevřete bránu marmového bodu druhého, tedy pravého kyčelního kloubu. Přijměte přítok dechu života, který od vašich stehen vstupuje až do oblasti vašich kyčlí. Mějte pocit otevření, napojení, svobody a odevzdání. Vnímejte proudy energie života v obou svých nohou od chodidel až do kyčlí. Oblasti vašeho podbříšku a pasu se nyní dva potůčky dechu života spojují v jeden mohutný proud, v jedinou silnou řeku života. Otevřete nyní marmový bod v oblasti vašeho pupíku. A i zde, z tohoto místa, nechejte odejít starou energii pryč. Napojte se přes oblast pupíku a také přes oblast křížové kosti na prostor. Dovolte, aby řeka života vlila do celého vašeho bříška svou energii, aby se spodní část těla začala propojovat s horní polovinou vašeho těla. Pak vstupte pozorností až do oblastí pod žebernými oblouky, kde jsou vaše játra, a otevřete zde bránu marmového bodu. Tím řeka života stále stoupá svým proudem výše a výše až do oblasti vašeho srdce. Usmějte se do vašeho srdíčka a otevřete tuto marmovou oblast, která má tři brány. Prosím, nyní pomalu, postupně otevřte všechny tři brány a prociťte, jak celý váš hrudník zalévá energie života. Její proud je již silný a široký. A vy cítíte, že se nemůže vejít do úzkého prostoru krku,
Proto ji nechte stoupat v celé její šířce nahoru přes ramena. A ještě navíc jí otevřete bránu marmového bodu na přední straně krku, kde se nachází štítná žláza. Toto místo spojuje hlavu s naším srdcem. A také potřebuje uvolnit, zpřístupnit a získat svobodu. Dopřejte si tedy toto otevření a vytvořte tak prostor pro další stoupání řeky života. Nyní přicházíme k předposlední bráně, tedy marmovému bodu uprostřed obočí. Tento marmový bod je hluboký a leží mezi dvěma hemisférami našeho mozku. Věnujte tomuto bodu veškerou svou pozornost, aby se tato léčivá pozornost dostala až hluboko do vaší hlavy. A potom pozorností vystoupíme ještě kousek výš, až ke korunce hlavy, kde se nachází poslední z marmových bran. Otevřete prosím bránu marmového bodu na vrcholku své hlavy. Vnímejte, jak nyní řeka života přes vaši hlavu prostupuje až nad vaši hlavu a může proudit volně oběma směry. Nahoru do dálky i zpátky dolů. Tento obousměrný proud přesahuje vaše tělo. Omývá vše ve svém korytě a může uvolnit vše, co dosud zůstávalo v napětí. Můžete cítit, jakoby zmizely hranice vašeho fyzického těla. Vnímáte absolutní svobodu. Vše je nyní spojeno s prostorem do jednoty. Myšlenky se zcela zastavily. Probíhá hluboká relaxace těla i mysli. A spouští se samoozdravné procesy. Zůstaňte ještě chvíli v pozici pozorovatele. Vnímejte, že ležíte v proudu nekonečné řeky,
která vás prostupuje i naplňuje. A je také všude kolem vás. Mozkomíšní mok se zastavil. Prosím, nyní se už vědomě nadechněte a vydechněte. Vraťte se zpátky do svého těla, do své formy. Pohněte prsty na rukou, na nohou. A pohněte celým svým tělem. Pak se pomaličku přes bok posaďte. Pozorujte přitom oblast svého krku a hlavy. Můžete vnímat, jak se po uvolnění oblasti čtvrté mozkové komory mozkomíšní mok naleje do hlavy a vyvolá jakousi vlnu, která očistí a omyje všechny prostory a zákoutí vašeho mozku. Samoléčebné procesy vašeho těla byly zahájeny a celá vaše nervová soustava zažívá tolik potřebný restart. Pokud doma praktikujete jógu, můžete si nyní zacvičit jógové ásány s pumpováním dechu života. Nebo ještě zůstat v tiché meditaci.